Vážení filmoví diváci, vítám vás v našem velkopřílepském kině. Kino je nově digitalizováno a tak nabídka filmů, které pro vás budeme vybírat, bude mnohem a mnohem pestřejší. A ještě další novinka. Před každou projekcí shlédnete videozpravodaj, tedy takovou krátkou reportáž o dění v obci. Například to kulturní dění v loňském roce bylo opravdu velmi a velmi bohaté. Na hudebním jazzovém festivalu zazářila například Helena Vondráčková a velký úspěch měla i hobby výstava Za vašeho přispění. A tak i vy se můžete stát aktéry našeho videozpravodaje. Přeji vám příjemné zážitky a choďte do kina.